Tohle je to líto tam. Jo, to je u nás velice, jo? Tam přijde. Velice nevíme, když se nevíme těch šelbí. Víte, jako tady, jako naše růstva, víte? Nebo? Nic, naše. Tam jsme na kraju, takže dává vlášení dělat. Jo, jako se nevíme. No, tam jsme jako vidíme. Jo, to je jako tady. No, nemusí, jo. No, jako abych viděl, víš, že ty jsme nějaké tady. No, to je to tady, nebo nebo tady. Je to se normálně. Je to se normálně. Je to se normálně. Je to se normálně.